Tisk barevně věrných fotografií a těch černobílých bez barevného nádechu? Ukážeme si, jak na to v programu Adobe Photoshop za pomoci ICC profilů Fomey, konkrétně pro tiskárny Epson řady SureColor P pod operačním systémem Windows. Prvním krokem je stažení návodu a ICC profilu pro danou tiskárnu a papír. Za tím účelem otevřete stránky www.fomey.com, záložku Podpora a ICC profily. Zde vyberte značku tiskárny, poté konkrétní model a konečně typ papíru, na který chcete tisknout. Stáhněte nabízený zip archiv, tedy ICC profil a návod na jeho použití. Přejděte do složky stažených souborů a otevřete stažený zip archiv, ve kterém se nachází tiskový ICC profil a návod. Postupujte podle tohoto návodu. Tažením myši přesuňte ICC profil z archivu, třeba na plochu. Na ICC profilu klikněte pravým tlačítkem myši a z kontextového menu zvolte první položku Instalace profilu. Fotografii otevřenou v programu Adobe Photoshop vytisknete skrze menu Soubor Tisknout. V tiskovém dialogovém okně v oddíle Nastavení tiskárny vyberte tiskárnu. V oddíle Správa barev na řádku Zpracování barev zvolte Správu barev provádí Photoshop a na dalším řádku vyberte stažený ICC profil. Skrze tlačítko Nastavení tisku upravte předvolby ovladače podle návodu, tedy nastavte odpovídající typ média, maximální kvalitu tisku a vypněte správu barev na řádku Režim volbou Vypnuto bez úpravy barev. Nyní jste připraveni tisknout. Užijte si papíry a plátna Fomey.